Francouzské brambory podle Paul Reicha. Syrové brambory oloupejte a nožem nakrájejte na plátky o tloušťce mince. Pokud máte v kuchyni k dispozici mandolínu, neváhejte ji využít. Nakrájené brambory dejte do vody, aby nesčernaly. Smetanu nalijte do dostatečně velké mísy. Musí se do ní později vejít i všechny brambory. Smetanu opepřete a osolte. Smetanovou směs zamíchejte a přidejte trochu čerstvě nastrouhaného muškátového oříšku. Ten je nejlepší nastrouhat přímo nad mísou na struhadle. Vmíchejte sýr. Brambory slijte, důkladně osušte utěrkou nebo papírovými utěrkami a nasypejte do připravené mísy se smetanovou směsí. Jakmile máte i brambory v míse, rozklepněte do ní ještě vejce a dobře promíchejte, aby se suroviny spojily. Troubu předehřejte na 140 stupňů. Zapékací mísu vymažte máslem a utřeným česnekem. Vyklopte do ní brambory se smetanou a urovnejte. Pečte v předehřáté troubě přibližně 40 až 45 minut. Na posledních 5 až 10 minut můžete zvýšit teplotu na 200 stupňů pro zvýraznění barvy. Před podáváním posypte nasekanou pažitkou.